No a máme na výběr sex nebo drogy. Sex. Což... zní velice zajímavě. Ale... ruku na srdce, kdybych si měl z těchto dvou možností vybrat... sex. 100%. Jo, oni mi tady nechali to auto. Musím přiznat, že tohle auto má velice zvláštní zvuk motoru. Je teďka doprava. Oh la la. Doufám, že tam nebude auto. Ne, dobrý. Ups. Jsem to přejel. Ty bro, jaký jeep. Čau, fízlové. Mě ignorujou. Teda vlastně upřímně řečeno neznám člověka, který by si z těchto dvou možností vybral drogy, no. Možná proto, že se v téhle společnosti nepohybuju, ale jako ruku na srdce. Děcka. Ruku na srdce. A když už jsem tu. Kdo je ten černoch? Ulolok. Publishing that rag of yours. If it bleeds, it leads. And with you out there doing what you're doing, Christ, can't print copies fast enough. You have something for me. Whores. You want high-end whores in the French ward, you go to Handsome Harry Rubber Show. Lou Marcano's hand-picked man. Probably a safe bet that Lou funnels all his VIPs Harry's way. You like to fuck, Harry's the man you want to see. He's got it all covered. Hookers on the corner, porno shoots, and if you got the money, he'll let you live out your sickest fantasies. He had to cut off the big money first. Hurt an asshole like Harry right out of the gate. I can see the headlines now. New Bordeaux's Blue Bloods cotton sex scandal. Or maybe the city's dark, perverted heart. I'll see what kind of information I can get out of Harry's people about the operation. And the high rollers. The fellas running horse for Handsome Harry will know what he's up to. Okay. A drogy? Když už jsem v tom. Ty nejzvrácenější přes... Dobře. Ježíš ti nepomůže. Ten tam skočí. Viděli jste toho Magora? On vám prostě skočí takhle přímo do silnice, jako to je sebevrah, jako. Něco mi říká, že tady tohle jsem měl dělat už dávno. A jak sejmete Olivii, tak máte pokračovat tím, že jako jdete, že jo, no respektive ne Olivii, ale to je toho frajera, který... mě chtěl zabít. Aha, to fakt musím jít tam. Tak ten frajer, který mě chtěl zabít, tak pokračujete dál nějakou misí, no. Zatímco já tady ještě budu se drbat s tímhle. Čau! You big Jim? Detective Jim McCormick. All right, detective. I heard you have a problem with Marcano's drug operation in the French ward. Boy, it's this whole city's problem. His man Doc Gaston's burrowed down like a fucking cockroach, pumping the whole city full of poison. Where's Doc Gaston operate out of? If I knew that, I'd have him in a cell. Biggest goddamn pusher in the city, and no one knows a fucking thing. The name Sal Marcano tends to do that to people.
Fuck Sal Marcano. Fleet I've got is the one of Gaston's suppliers is coming to town. Gonna meet with one of Gaston's people. I can't get any closer, but your friend says you're good at getting information out of people. I'll see what I can find out. Don't be shy about knocking around some of Doc Gaston's boys. Probably the only way to get him to talk. Jo, jo. Nebojte, pane, já to mám... detektive, já to mám... pod palcem. Tak jo, tak jedeme tady takhle pěkně hezky, takže sex. $100,000. Proč jsem to tak nějak čekal, že se to stane? Myslím, že jsem tohle je blíž, no tak. Pízlové uněte. No je určitě uvnitř, že? Nevidím. Aspoň zrušující trošku. Já nemám náboje v té pistoli. Wow, oni tam točí porno. Jo, je to herečka, ne? Ahoj, mami, chtěla jsem ti napsat, že jsem v pořádku. To znamená, že jsem s filmovým režisérem, který říká, že mi obsadí do svého příštího filmu. Úžasné, že? Zavolám v neděli, Debbie. Lol, nového filmu. No ale tady mohly být teda scény. Počkejte, nahoře něco je, ale to bude možná ještě opatrovíš. Ano, mají na mysli ty prachy. To mě zajímalo, co to má být, jako jestli tam jsou jako magazíny, nebo... Doufám, že Debbie přežila. Co tady? Ne? Pam, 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 pam. No, to bychom měli. Ona dá. Je to tu? Okej. Okej. Fíha. To jsem zase tady. No dobře, no asi to bylo nutný. Je pravda, aspoň teď mám 3. Ale. Tak, můžeme dál. No a když už jsem tu. Tak jako tohle nevzít by byl hřích, jako. Ne.
Hold on, this motherfucker looks lost. You want to tell Doc Gaston he's running bad product, be my guest. But at the end of the day, that shit needs to get sold. Folks get a little sick. What? Oh, this here's my chance. Taking a shot. Get this asshole off me! Jakým způsobem mu to jede, by mě fakt zajímalo teda. Jak mu to jede, ty vole? Vysvětli mi to někdo? Ani jednu pneumatiku nemá, ty vole. Burk was the owner and proprietor of Burk's Iron and Metal, according to police. Jakým způsobem mu to jede, když nemá ani jednu... No já vím, že jsem měl nastoupit k němu, že jo? Já to moc dobře vím, ale... Víte jak? Já chápu, že jsem měl nastoupit k němu a prostě ho donutím mluvit, ale... Ale víte co, jako 4 pneumatiky prostřelený a on v pohodě odjede. Tomu nemám co dodat. I didn't want to be that guy. Doc Gaston had me put her in a cab. Who's... Huh? Huh? Hey, you! Fuck off! Got you figured out, boy! Ale do pytle. Já chci ty prachy jenom. Má to mi ujíždí. Au. Měs ujede ten kretén, dívejte se na něj. Zkusím to vzít tudyma. Oh la la. Tak možná ne no, možná to nebo ne. Co se děje tady? Sex! Oh! To... Tím líp, no. Tak jo. Aniž bych to nějak plánoval. Oh, ups. Ale. Mělo by taky něco ke zničení. Tak to je jedno. Jdeme dál, Pepičku.
Ale vezmu si asi jiný auto, protože tohle stálo. Díky. Hele, vezmeme to rovnou tudy. A ty? Těšte, utíkejte. Volleyballs? Jsi nějaký prasárny, jenom. Hrůza. Ale garant. To je všechno, děcka. To je dobře, já bych jenom nerad našel tady nějaké záludnosti. Počkejte, co je to srdce? Dům vůdů Madeleine Lacroix. Tak, pozor, děcka, výslech. Tohle auto bych chtěl ale docela, takže... Tohle auto budu chtít potom. Tak, jedem. Třikrát si mi utekl, ne, dvakrát si mi utekl a teď už konečně tě budu mít já. Já myslím, že mi ta chvilku vydrží. To prostě suše sejmul. A mě zmizel. On mi zmizel zase ten barec. Do pytle. Tady tenhle borec mi doma dělá čáru přes rozpočítek svíďa. No prostě nechce ty informace mi dát. Ou, to docela bolí. Zatracení díleři. Ale úplně stejný auto. Nejsou mrtví, vlastně nás neblázněte asi. Co jenom přehrává? Tak, tady se určitě natáčí nějaký porno. Tomáš. Split you.
No, hurá. Čekat, to jsou prachy. Co pak máme tu? Jestli zase jenom další ten. Že já furt sem lezu takhle dovnitř, že? Blbec. Ruza se mnou. Tak, co dál? Tak, tady se natáčí, jestli tak tam byly drogy, tak tady bude pornáč. Takový horko. Co blbneš, vole, teď prší. To je vtipný, nemusel by být takový horko, ty brodyť prší. Jako neříkám, že může být, že by nemohlo být teplo tak jako tak, jo, ale... Chytejte, kluci. Tak, dealer, člověče, hele, čtvrtý pokus. Moment, tady je kresba Vargova. Tak, schválně, unikneme i na počtvrté. Já si myslím, že jo. Oni se ti nevšimejte si mě, jenom... Hruza. Jo, dickweed dokonce, tyhle. Tak daleko jsem musel běžet. Já nevím, tady na nějakého dealera říkali. Ježiš, pardon. Tak, pošlete, už mi neutečeš. Ti policajti mám problém trošku. Hodně velký problém. Oh.
Chtěl jsem zalézt do... Chtěl jsem utéct, ale nepovedlo se mi to. Ti policajti byli taky trošku... Ale dostal jsem ho a to je nejdůležitější. Auto nemám. Ježišmarja, vyšlechni pasáky. Oh la la. Co to tam je? Magazín pokání. Díky. Tak ať. Úplně stejně jako před několika minutama. Tak, to jsem rád, že z tebe pistole vypadla. Kam šel ten? All units, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols. Repeat, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols. What's that? Don't happen to me. Blup. Bebíšku, promiň, jsi se slekl. Dobrý, on se otočil. To jsem rád. How's it going? Měl umřít, vole. How's Doc Gaston running dope through town? The boss's bag men are out collecting. They always take the money back to a stash house somewhere. Your ass is mine now. To širem. Širem. Ježišmarja, ten tam dělá trýznu za Duvala, ty vole. Duval byl hovado. Jo, byl dokonce religious man, ty vole. A vy, slečno? Huh?
Hezký auto. Vyzíme. Než přijde hlídka. Co máme dál? Můžu jít nějak tady takhle? Už. Ale no tak. Ty jsi sráč taky normálně. Teď se zajímavý, když jsem tady takhle, tak se to tak nezasekává. Get to Harry. The boss has some VIP customers coming in. Sick fuckers who like to hurt the girls. I can tell you where they're gonna be. You answer to me. Hrozný, že? Já vím. Nevím, co tam vymýšlí ti dva. Jo, říká Jackass? Co bych udělal toto? Tak jo, perverzáci. Live another day. Což úplně nevím. Tudy asi ne. To šale. Tam se jde jinudy, co? Ježkovi oči. Už to vidím na té mapě. To za ty 3 hodiny, co to hraju, už jsem nazbíral asi 5-6 achievementů, tak taky to není špatný. Tady asi. Tož. Zaběhne? Ne, půjdem rovnou. Jo, tam se něco děje. Je otázka, jak se tam dovnitř dostat. To šale. No. Tak jsem slepej. Out of the way. Don't
taky ne. Člověk by si myslel, že to bude Turima. A. To je ono. Moment, počkejte, hele, s Podkem třeba. Taky ne. Pak tudy. Taky ne. Tudy taky ne. Tam jsou dveře, moment. No. Out of the way. Tady. Hurá. Čau, kotě. Look out! What are you doing over there, man? I will not be treated in such a manner. That's odd. What are you doing over there? Prostě bordel, no. Čau. Dobře, tady nikdo není. No, byl? Říkám, už ten. Jo, ale já chci najít ten. Taky ne, že by byl za tím barem? Já, už ho vidím. Díky za ty peníze. Velice zajímavě načítané zrcadlo. Čau ty hovado. Chudák slečna. Já se nevěděl kam střílet. Sakra. Já se nevěděl kam šel přesně. Lala. Tak šoupeme. No. To je dobře, protože já taky ne. No a tak. Pojď dole, co? A nebo to vůbec nic nebude až tady na toto. Co ty tady vyvrábíš, chlapče?
prostě uteč. Tu jsem měla si připukám taky zachránit. Zajímavé dívy s tím zrcadlem. A for the Lord. Musíš střílet, aby s ním něco udělal, víš? I won. Kde ona byla? Tady, že? Ta už je mínus, ok. A říká to někomu, že sick fuck, vzhledem k tomu, co se tady děje, je takové docela kontraproduktivní. A? Jo, ty jsi zrovna ten, koho jsem potřeboval. Těžký. Taky strašně náročný. Já nevím, a ty mě? Čau. Já hledám jenom cestu ven, víš? Je fascinující. Tady je cesta ven. Ježiš, on tam nevyskočí. Oh la la. Kde jsem nechal auto? No to je jedno. To už mám hotovo, takže... A kousíček, to je dobře. Že nasedneme a jedeme. OK, auto, který nebyl zamčený, to se docela divím. To je hned tady, jo. OK, tudy má ne. Bylo těsný docela. Tam je nějaký auto. Díky, děcka. Let
sorry, kámo. Už bývá 10 000 jenom. To tady jsou druhý lodě, ok. Třeba si mě nevšimnou. No a vím, to nebylo rozumný. Asi umřu. A nebo třeba ne? I can't shake the cops. That poor Nikki can't catch a fucking break. But I am interested in seeing how things go with her in control. Už to nemám zdarma, no. Už to nemám zdarma. Už mi to stojí 1500. Ale aspoň hezký, že vlastně ty charaktery na to reagujou, no. A to aspoň je milý detail. Co na co čekáte tady? Oh la la. To me. Tak, tam je spousta těch strážních, takže já půjdu tudyma. A já mám jako úplně jednoduchou věc, jo, hele. Jestli půjde teda. Wow, to nebyla ono. Já vím. To nikdo nečekal. Čekaj, tě nechám být, neboj. Myslel jsem si, že jsem připraven, ale nejsem, lol. Přesně, jak jsem se odsud dostal, ty vole. Oh shit. Ty už ale fízlové. Holala. Inbound.
To jsem si myslel, se mi stane. No, nevadí, v svým způsobem mi to vlastně úplně jedno. Jenom mě mrzí, že se mi tam nepodařilo z toho místa ujet bez té havárie. Kdybych byl poctivý a nespěchal, tak jsem si mohl počkat a nenarazil bych do těch policajtů a byl bych v pohodě. Na druhou stranu jsem aspoň rovnou tady. Dead dealers, the ones that aren't are finally talking, saying Doc Gaston's in the system beneath the Big Mouth Jazz Club. You're not gonna try to convince me to let you arrest him, are you? If I wanted to arrest him, I wouldn't have let you be a part of this. Justice might be blind, but it shouldn't be stupid, too. Go do whatever it is you're gonna do. Sure thing, detective. You lured out that hippie asshole Gaston. You gonna go deal with him? Ano, prosím. What the fuck? Ty, ale ty zaseky by mě fakt zajímalo, co to má být, jako. Začíná to být čím dál tím víc otravnější teda, jako, bych se přiznal. Myslím, že... Tak ale... Myslím, že udělám tady tuhle misi a... balím to. Baby... Takže tady se někde Šmá, co ten Fizo tam chce? A jdu dovnitř. Říkám jdu... Jo, tady! Tady jsem byl! Oh, lala. OK. O můj bože! Ne. Já vím, vypadá to všelijak, že? Okay. There's something so small about it all. Huh? It's just some kids trying to go to school. Okay. Pardon. Utíkejte všichni, prosím vás. Všichni, kdo tu teď právě zůstali, jsou mrtví. Bože můj, co se tam děje? To je, kdyby rodila normálně. Myslíte si, že je vyděšena? Já si nesu pejstej. Oh
Já si nejsem úplně jistý, jestli je vyděšená, já totiž úplně nerozumím, jako víte co, jako, jestli je vyděšená z té střelby nebo z toho, že jsem sejmul doktora Gastona. Co tě už ticho, ty vole, kdo tě má poslouchat? Jo, jak pro koho, ale? Oh my god! Já vás taky vidím. To tam mi zasekli o stěnu, ty vole. Stop him for fuck's sake. Asi jsi mrtvý, no. Zeska. Oh my god! You are dead. Fucking freak. Tak nějak. No tak, komu jinému bych to asi tak dal, že? Get your man over to the French ward. I need backup to lock this down. Keep an eye out for my guys. Jojo. Oh my god. Co tam něco rozbourali, Yoshi? Před naší novou firmu. Tam přijdu. Mrtvoli. Mimochodem. Oh my god. To šo, a ještě sex, drogy a rock'n'roll a máme to. A jedem. Tak. Jo, já jsem tam měl ten sloup, já jsem si říkal. Apparently even his clientele can't get their jollies while being shot at. Is he back at the plowhouse? He prefers to call it on Beljardin after the flower shop it's attached to. But yeah, he's there. Probably wishing he had a titty he could cry into. You a sick motherfucker, Carly, but thanks for the help. Impression I get is that Handsome Harry might not be so handsome once you're done with him. To si píš, že Handsome Harry skončí jako žrádlo pro psy. Tak, zpátky do bordelu. To šale. Tak, tohle máme to kytinářství. Tak, jdeme vyčistit květinářství. Je na čase ty rostliny přesadit. Rychle všichni pryč. To je dobře. Já taky nechci, abyste umřeli. Please.
Vy jste dva? What the fuck? Chytej! Zasek oslou. Díky. Co ty zkoušel jsi? Olala. Au. Máš pravdu, no. Olala. Ty vole, granát. Jiříku, jsi zaseklej o tu zasranou zítku. Ty vole, já umřu. Protože já kurník šopa, když jsem to měl, ty vole. Už jsem to měl, já nedokážu zmáčknout levý alt. To je smutný, že? Takže celou tu kokosovinu znovu. To mě poser. Šup, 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 šup. Jáááá. Jedem. Máš pravdu. Asi jsi umřel, ale. Není to fér, jsi si jistý, va? Tak. Kde je další hovado, va? All the days are gone, I'm going home. Bože, já myslím, že mu vystřelí to brokovnici do ksichtu normálně. Může mi někdo vysvětlit? Tak, já myslím, že by to stačilo, ne? Hurá. Hey, look, cool it. I don't want no trouble. Trouble? Ain't no trouble here. A je minus. No, a máme to. Přesně tak, přestaňte to aspoň zasilat. A tenhle enter nefunguje? Dobře. A máme to. Doufám, že nebudu se s ním sedět u stolu a rozhodovat se, komu to asi tak předám. To by bylo trošku hloupý.
Jak tam pochodujou. And after Lincoln Clay killed the last capo, that's when he turned his sights on Sal Marcano. Listen, it's like I said before. It's the same op who ran over in Vietnam. You want to bring down the dipshit in charge? You target their men and infrastructure. Eliminate their ability to fight back. And before they know it, they're standing there all alone, ass hanging out in the wind. Tož, jdeme za Donovanem. Tam se snad vlezu. Jeden bourbon, jedna skotská, to je dobrý song. Tak co, chlapče? Co se dozvíme? I got a name for your judge. Cornelius Holden. He just made a call to Luke. Selected him to the Fifth Circuit in 1951. There's something else you should know. Those two men are Lamont Harris and Trey McCall. They were killed by a man named Hollis Dupree. Yeah, I heard he gunned them down when they showed up to his house asking for help. Hollis claims he was in self-defense, said he thought they were there to kill him. Cornelius is the judge that's presiding over the trial. So killing him might kick up a lot of noise. Cornelius is an entitled southern asshole. Killing him is going to do a lot more than kick up some noise. Hopefully, it'll send a message that is long past the time that those cocksuckers went extinct. That's the car down there that Lou was talking about. That thing armored? I pulled the work order for it. It's a complete custom job. Tough as hell. It'll take a pounding, but it won't be impossible. Cornelius is scheduled to leave any time now, so this is your window. You follow a set route? Not since the trial started, but he still makes a stop or two on the way home. So, you can either hit him then, or go after him when he's driving around. All right. Co tam ti protestující? Kvůli tomu případu? Asi. Dávalo by to smysl. Takže díky, Donovene. Ale prosím tě, fízlové? Vůbec neznám.